Tohle jsme my, parta kámošů, co se poznala na táboře 4Camps. Před prázdninama ještě nikdo z nás netušil, co se stane. Tohle je Matěj, Fortnite bůh. A tohle Francesca. No a tohle jsem já, jím rajskou u svojí babičky. A po téhle zprávě byly plány na léto jasný. Francesca viděla reklamu na netu a Matěj tábor našel u youtubera, který ho sleduje. Boty? Oblečení, mobil, sluchátka, klávesnice a mám zbaleno. Hned po příjezdu jsem poznal kluky a Francesku. Čau kluci, já jsem Francesca. Ubytovali jsme se, no a pak to všechno začalo. Ahoj dětka, já jsem Láďa, váš hlavní vedoucí a vítejte na 4Camps. V oddíle jsem byl s Matějem a Francescou a spoustou dalších kámošů. Dokonce mě zvolili kapitánem. Čekala nás spousta parádních aktivit, nervky a taky třeba pařba na kompech. Fortnite, CSko, Minecraft, Roblox, Valorant a další hry. Tak nadupaný kompy jsem nečekal. Táborem nás provázela celotáborovka. Program s příběhem a scénkama, který hráli vedoucí. Už se nemůžu dočkat, až naši vedoucí Hanku uvidím zase za rok. Fakt jsme si ten týden užili. Nechyběl ani táborák, diskotéka, noční bojovka, nebo třeba koupák, vodní hry a další výlety. Celotáborovce se nám dařilo a dokonce na tábor přijel i Matějův oblíbený youtuber. Osmička, tenity! Super vedoucí, noví kámoši, super vybavení a super jídlo. Pizzu jsem fakt nečekal. Obří přestřelky s nervkama, čas strávený s kámošema a spousta dalších skvělých zážitků. Málem jsem zapomněl na speciální turnaj o periferie od Canyon Gaming. Snažili jsme se, ale vyhráli jiný oddíl. Za to v celotáborovce jsme nakonec byli první a vyhráli parádní ceny. Tohle bylo naše nejlepší léto. Tak neváhej a přidej se k nám do 4Camps klubu ještě dnes. Řekni o tom rodičům a zjistí víc na www.4camps.cz. 4Camps. Tábor, kde se paří.